Tak začíná to živé vysílání, jste v přímém přenosu, takže doufám, že je všechno v pohodě a vítáme vás na 14. boxbreaku, já ti to tady přepnu rychle. Super lidi. A dneska, co se dneska bude dít, nový set, vy už teda asi cca 10 dní otvíráte, ale pro nás to dneska teda bude premiéra. Budeme pro lidi, kteří si koupili balíčky, otvírat 108 balíčků z 3 booster boxů. Takže dneska tomu jako nakoukneme na to celkem solidně. Takže doufám, že nás jde slyšet, jinak ahoj lidi. Martin Šimáček, čau. Čau. Marťa se tady předtím psal, ahoj. Maty spíše ahoj. Tak ahoj, doufám, že je všechno v pohodě. Takže ty v podstatě klidně můžeš pomalu začít. Budeme dneska trošku pojedeme, protože přece 108 balíčků jsme ještě neotvírali, to je jakože fakt zatím nejvíc. Co jsem se tak díval, tak vypadá, že card trick ani dělat nemusíme. Zdar chlapci, posíláte po té poštou či jak? Mám změnu adresy, jsem teď na měsíc v Lázních, je to možno? Ale zásilkovnu, Boxbreak posílám přes zásilkovnu, Grubreak přes poštu, protože toho bývá hrozně moc. Takže tady tohle přes zásilkovnu, takže si aktualizuji zásilkovnu, na co potřebuješ. My v průběhu dneška, zítra to budeme dělat, možná pozítří, takže jakou uvidíme tam zásilkovnu, tak takovou tam to pošlem zkrátka. Jaroslav Šram píše čau Infinity. Čau Infinity, ty už ani nevím, kolik tady máš balíčku, ale vím, že jsi zařazenej. Super, dík. Jo, pohodě. No, jinak, tohle je Boxbreak, já to ještě řeknu pro lidi, kteří to neznají, tak můžete si na našem tržišti, kde mimo tohle všechno můžete prodávat, nakupovat a tak dále. O tom budeme klidně mluvit potom, ale tohle si můžou zkrátka každý uživatel koupit libovolný počet balíčků a my to potom pro ně otvíráme a posíláme dál. Takže klidně už můžeš pomalu začít. A spíš jsme se chtěli zeptat, budeme to míchat dohromady všecky, jo. Všecky boxy nebo to chcete? A nebo to chcete po jednom. Je to vlastně úplně čistě na vás a ono je to vlastně asi úplně jedno. Takže první, kdo napíše, jestli míchat nebo postupně booster boxy, tak podle něho to pojedem. TJ píše, ahoj, čau TJ. Čau. Tak, takže klidně třeba bude, že ty ten první, co... Rod Mix Fix, míchat. Je to jedno, ne, je to jedno. Je to fakt jako úplně jedno, jenom zkrátka. Jako není to jedno, myslím, že někdo může prostě... Jo, jako je pravda, že vlastně když to teď zamícháme, tak někdo, kdo má třeba 10 balíčků, tak může hitnout na jednu 10. Je to zkrátka takový, ale všichni píšou, úplně všecko, všichni píšou míchat, takže to asi rozdělí. Jdem míchat. No, a toto je teda Boxbreak, tady si může každý... Bude to počítat, daj. Radši, ať se nestane to, co už se jednou stalo. Tak. Dobře, takže my to zamícháme a já mezi tím si počítej a mezi tím já řeknu, co je vlastně Boxbreak, což už jsem vlastně řekl. Můžete si koupit zkrátka, kolik chcete balíčku. Teď je tam Celebration, je tam Lost Origin a Unified Minds, což je zajímavý, tam jsou tak týmy. A mimo to máme ještě i Grubreak. Já to řeknu potom, ať slyšíme všichni počítat. Potom se k tomu dostanu. Tak kdo už otvíral a co komu padlo? Já bych byl rád, kdyby padla ta Miriam dneska. Ještě ten Slowpoke se mi hrozně líbí, jak je tam na té... Vypadá to, jak kdyby byl na dustech, kdo víc. 5, 6, 7, 8, 9. Ty brďo, to je hrozně balíčko. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, taky v pořádku. OK. Tak proč jste si přišli pro jaký karty dneska, ti, kteří si koupili? Já chci hlavně, aby si vytáhl ten Gyarados a ten Arcanine, protože taky je shiny, protože já, ty jsi moc pěkný. To chci vidět, jak to vypadá. 6, 7, 8, 9. No, čeká nás to celkem hodně. 6, 7, 8, 9. Takhle velký boxbreaky normálně neděláme. Děláme to jenom, když se jedná o nový set. Pardon, což vlastně teď je. Takže teď je trošku speciální událost. Nebo nebudeme dělat, protože dělali jsme teď Celebration, trvá to. Jo, trošku takhle jenom. Pár jich je. To fakt jako zaměchat. To bude můžeš jenom tak jako co. Sice Ačko.
jestli pak hodím do jedného tubusu, druhý, jo. Ať víš co, ať není taková ta levá, pravá. Čekaj, ty jsi mohl vzít zleva. Potřebuji mít jeden, to bude až na konec toho. Z těch dvou balíčků, co jsem si stihnul koupit, tak byste mi mohli vytáhnout ty dvě shiny. Jo, jo, pojď, to by bylo super, no. A tak já doufám, spíš budu trošku realista, doufám, že nám vůbec spadne aspoň jedna shiny. Spíš jsem za toho Gera, dostaj jak za Arcanoina. No a tady bude spousta nových pokešů, takže jsi ready na to. Nejsou vůbec na to ready. Tak, víc se nebudu. Tak, toho. Super. Teď jste mu udělal takový štos jeden, druhý. Nekonečný. Nekonečný štos. No a teda krom toho, ti, kteří to se tady koukáte a budete se koukat na rozbalování a nemáte nic na cestě, buď od Viridian Martu, s kterýma spolupracujeme, ti tam teď to mají taky hodně vykoupený, takže kdybyste nevěděli, kde sehnat další Scarlet and Violet balíčky, ono samozřejmě budou další várky, takže se na všechny určitě dostane. Ale jenom chci připomenout, že my máme na Pokéholu právě ještě Group Break, kde každý, kdo má gold předplatné, dostává automaticky jeden balíček a navíc všichni, kteří jsou zúčastnění, tak jeden z nich bude mít tak bude jeden šťastlivec, který vyhraje přímo i celý boosterbox navíc. S tím víme, že Šreček měl hodně štěstí, tak jsou zvědavě, jestli Šrečko bude příště. Takže Infinity... Infinity je zrovna tady? 16 kousků zrovna. Tak hodně štěstí takže Infinity. 1, 2, 3, 4, ty GP, že to máš číst, jak ti to vyjde, že je to potom 7, vtipnější, 8, lepší. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Joška píše, Stracké, no já si koupil 10 balíčků a to jsem si říkal, že tuto edici nebudu otvírat. No. Já jsem taky ještě neotvíral, toto je fakt, toto je naše premiéra. Dobře, takže... Nejmo spíše, jestli máme dost slivu, že chce 30x holo. Jo, slivu je dost. Máme dost. Aha. Jo, takže toto je všechno pro nás úplně poprvé, takže Libor. Takže aha, máme jsou tam teda i černé, já viděl video a on otvírá furt jenom. Tak počkej, to asi udělám. A to je bez card triku, jo? Jo, bez card triku a na konci budeš mít energii a předtím budeš mít tři ty foilový. Ježiš, to je divný. Mně se to hrozně líbí. Mně se to hrozně líbí, je to hrozně pěkný. Dobře, takže Silly Cobra, B-Sharp. Já to nebudu číst radši, jo? Jenom když budeš mít pocit, že musíš. Nedýchám. Ale fakt působí. Jestli se mě to... OK. Ale ty reverse hlasu, ale teď je tam moc karet, úplně cítím ještě. Jo, ještě tři. Ne, vlastně ještě teď máš čtyři. Takže... Mastchief? Okay. Mastchief. Počkej, to musím všechno balit, jako ty lidi. Tak to máme toho dost. Počkej, to je taky reverska. To je reverska, tam jsou dvě reversky. A? Pavmot. Pavmot, OK. Gratulace. Počkat. Rekapitulace. Takže rekapitulace, lidi, teď nám řekněte, kteří jste už otvírali. Mě zajímá, takže holo teď vlastně padá už vždycky. Takže holo vlastně už není něco tak jako raritního. Holo padá vždycky. Je to tak, že jo? A potom mě zajímá, když jsou tři hity, tak nám může... Ten rozbalo, ten je vyšel vidět ten kód, hle. Protože, no to musím takto, jako. A přijdou vážit tady tyto. Ano. Jo. Skvělý. Na to musím takto rozbalovat. Ale vyšel vidět ten kód. Jo. Nás neochudil o překvapení. A ještě mě zajímá vlastně, jestli víte, jestli může padnout třetí hit. Jakože... Ta třetí karta, jestli může padnout něco dobrýho, jako třeba z Trainer Gallery. To se vás budu ptát, jestli mi toto... Všechny kódy jsou černé. Tyjo, Joško, já jsem se díval na Pokéreva a on měl právě zase bílé u ETBčka, je to možný? Lucario, reverska teda, Ralts, reverska. Ty reversky jsou pěkný. A? Koraidon. Holo? Holo. Holo, takže hola padaj. Tak budu takto balit všecko. Tak mě to teoreticky můžeš dávat, já to budu balit. Ne, jo, to se zamotáme do toho. Štefan, tak to píše. Tak rychlý, jako. Jinak je tam vlastně o kartu navíc oproti Sword and Shield. Takže tam prostě v podstatě jedna reverska navíc. To byl nějaký omyl, protože je vždy minimálně holo. OK. Jo, takhle. Takže proto je to... Jo, jasně. Lucario byl pěkný. Takže to možno otvírat tak. Jo, takže asi jo.
Počkej, šetřím. Jenom v podstatě nevím, no, uvidíme, až trefíme nějaký hit, tak uvidíme, já se podívám na kód, no. Jaký zil. Dvakrát reverse a jedno holo je minimum. OK, a maximum, mě zajímá maximum. Může ti padnout exco, trainer gallery, nebo může padnout jenom exco, trainer gallery a reverse. Ty reverse jsou ale fakt povedený, jakože jsou rád, že to na to tady budou koukat dlouho. Dondozo. Dondozo. Co to takové? To je velrybo kapr. Ne, to je velrybo úhoř. Náky. OK, OK, ale jsou pěkný. Fakt ty reverse, ty jsou za mě tam jako nejhezčí. Hity padají na pozici druhé reverse a holo. OK, takže na třetí nemůže padnout nic. To je škoda. To je škoda. Takže tam v podstatě teď jako udělali to, že je vlastně garantovaná reverse. Jo, pěkně byl se do toho leze. Jo, jsou. No celkově jako... Je takový, je to úplně jiný makro, že mi to přijde. No celkově jako Pokémon kampaně jako zdražovalo, tak by to mělo být asi kvalitnější a všechno, takže... Třeba v VTBčkách vím, že je 9 balíčků místo 8, co normálně bývalo, takže... Takže tam má jednu kartu navíc, jo? Mhm. Takže o jedno táhnutí na každém balíčku navíc. OK, cool. Fue coco, nice. Fue coco. A? Armarouch. A jsou to pěkný karty. Ale ty to vlastně znamená, že nám nepadlo nic ještě. Jak to máš? Máš 4 hity, ne? No protože... Dobrčí stávně se štve teda. No protože vlastně padají vždycky, takže... Jo, to... ještě to můžeme dělat, ne? Vždycky na začátku. Co? Jsme měla být na spodu. Ta energie? No, no, no. Jo, to můžeš udělat. No, tak jo. To je vlastně jediný kart, takže jenom vezneš tu spodní kartu, no. Tak to bych měl. OK, tak tím pádem vlastně zatím nic jak něco. Takže ale tak, máme před sebou ještě tak 105 balíčků, takže. Dobrý. Tak to je super. Tak jenom jedno. Dedene. Kirlia. Já nevím, mě prostě přijdou hrozně hezčí. Penny. Jako, ale spíš i ty obrázky, že mě přijdou clean. Potion. Jsou prostě... A Traverska se mi hodně líbí. Jo. Crushing Hammer. Aha. A... OK. Toxicroak EX. OK, super. Teď nebudeme říkat Bčko, to bude takový zmatek. No. Počkej, a to je jak kdyby Bčko, ne? Jo. Jako rarita. Tak hodíme to bok. Toprčic. Třetí od konce je vždy reverse, druhý může být reverse nebo něco jako gallery and gallery, jasně, a poslední holo nebo ex. Ono těch vzácnějších je víc druhů. Jo. Tak to je dneska na 2 až 3 hoďky. No, vypadá to tak jako celkem. Jak říkám, ty box breaky nebudeme dělat 3 booster boxy, jenom vždycky, když je nový set, zkrátka. A takhle prostě, už to, co teď je tam aktivní na Pokéholu, tak velký to dělat nebudeme. Aby to bylo zkrátka svěžnější a nemuseli jste tady na nás koukat 9-3 hodiny. Někdy to může být utrpení. Cetitan, Fluffy. Fluffy známe. Miraidon. Jo, Miraidon, super. Je to super pěkný. Pěkný pokeši. Takže Skido. A... Houndstone. Aha, OK. Adresu změním až po live přenosu, jestli tak fajn. Jo. Já nevím, kdy ty to budeš. Klidu zítra po střínách, tak. Jo, tak je úplně v pohodě. Já tam mám teď strašně moc. Mě se tam objevilo teď. V jednu chvíli jsem byl na chatě. A mám tam, dojel jsem, mám tam 14 transakcí. Jo, na tržišti, jinak 30 tisíc prodaných kanet na tržišti, takže jestli fakt se bojíte tam prodávat, že by se to neprodalo, tak si myslím, že to už jako dávno není pravda, už se to prostě prodává. Jak vlastně říká Libor, tak jsme měli přes víkend, 14 transakcí. Tam máme společný účet, ještě jako i prodáváme karty na tom tržišti přímo. A stejně tak jako nákup, jakože furt, takhle. Ono je hrozně zvláštní, že prostě na tom našem jako tržišti se stíhat tak rychle prodávat, že tam nerostou jako počty karet, mně přijde, protože prostě to se stíhá všechno prodávat. OK, super. Speedops EX. Super. Takže to by mělo být i nějaký lepší. Jo, to je prostě kdyby Alt Arts Trainer Gallery v podstatě. No tak super. A ještě Miraidon. A máš ho i v holu a i v reverse, co je super. Ty brďo, ale toto mě vytáčí, protože já to tam vždycky odevzdám. Tak, Jaroslav, jsi Infinity, píše, za mě jsou Best Crown Zenith, taky.
Taky. Dělám master set, teď jsem tomu dal chvilku pauzu, protože jsem to přehnal ze začátku, tak to musím zpomalit trochu. Rychlý start, no. 200 balíčků, co. Dobrý večer, o co jsem přišel, Nox píše. Hele, Nox, si teď to možná jistil, to byl první Alt Arts Trainer Gallery. A jinak teď hola padají normálně, takže je to pro nás úplně nový, takže jsme rádi, že jsi tady i ty a můžete nás všichni jako poučovat, protože dneska se to zrovna hodí. Krokalor. No. Jo, tak to je z Fuecoca, jak kdyby další asi, jo. Starly a? No, to zahoď. To vůbec. Skaráda. Štefan píše, podařilo se ti otevřít toho zlatého Arceuse z Crown Zeny. Nevím, jestli na mě nebo na tebe otázka, ale ani jednomu se to nepodařilo. Ne, ale podařilo se něho koupit. Takže. A mně se ho nepodařilo otevřít. Mně padla vlastně, teď se to pletu. Dialga nebo Palky, ano. Jedna z nich, ano. Ale Glaceon mě padl, Leafeon mě padl, Secret Pikachu mě padl a hodně, jako, mám toho celkem dost. Perčic. Řeší se tu to, jaký karty můžou padat na jaké pozice. Amatérismus, že to je něco. Já fakt, jako fakt otvíráme poprvé, takže jsem právě rád, že tady rovnu s váma. Takže v klidu, jo. A to mě mrzí, že to nemůže padnout na třetí. Proč to tam přidávali teda potom? Jako, halo. Energy switch. Electric generator a Indeedy. Nice. Proč tam vždycky položím tu reversku? Onderko píše, aký je váš společný účet na pokéhlu Pokénauts. Už se ti podařilo otevřít nějaký gold z Crown Zenith. Jo. Buď ta Palkia nebo Dialga, teď fakt si nejsi jistý. Palkia je běžnější. No, tak asi ona. Ale ani ten Mewtwo, toho nemám ještě a toho bych hrozně moc chtěl a ten se nechtěl kupovat, protože je zrovna drahý. No, samozřejmě úplně logicky ty nejdražší karty prostě nemám, no. Zdravíme Noxy všichni, ahoj Noxy. Tak to ti raději nebudu psát, co všechno jsem otevřel z Kranzeryd já. Ale pojď, řekni kolik a řekni co. Professor Research. Oh, super. Mazec, gratulace Infinity. Já nevím, mě ty karty přijou prostě vyskrý. 241 ze 128. Gratulace Infinity. Jo, napiš, co ti padlo. No a jinak teda... všichni tady, co si říkáte, sakra, nemám na cestě žádné Scarlet and Violet, anebo už tady tohle se děje, takže si nemůžu koupit, tak jste na omilu, protože já jsem ti tam otevřel a jo. Já tě vydělám, dobrý, já jsem mluvil. No, tak jste na omilu, protože zrovna teď tady tento měsíc duben je na Pokéholu právě Scarlet and Violet, takže každý gold bude mít jeden garantovaný a hlavní cena je jeden celý booster box, takže někdo ještě z goldu bude mít hlavní cenu, navíc ještě k tomu jednomu balíčku dostane celý booster box, takže určitě je o co hrát. Takže budeme... Mirajdo, bolo zase. Takže bude se toho otvírat hodně teď Scarlet and Violet. TJ píše, Indeedy padá tak často, že už ho nikdo nechce. No tak to je to zvláštní, no. Teď prostě, když jako jsou garantovaný ty hola, tak fakt jako podle mě ztratí rapidně jako na ceně, i když vlastně ani moc na ceně neměli, tak teď spadne podstatně a stejně taky s reverskama, protože nevím, no. Na to, jak jsem se na to těšil, tak jsem fakt chtěl, aby z toho třetího hitu prostě taky, respektive aby ten třetí mohl být taky hit. Jako úplně malá šance. Třeba jako to nějak rozbijem ten. Třeba to rozjedu ještě. Jo, jako takhle, to je pravda. Musí se zanechávat mezeru, no. To je. Třetí od konce pouze reverse holo, druhé od konce minimálně holo, nebo jasně. Nůvská hada. Full art trainer, nebo full art, no prostě klasicky, jak kdyby galerie, co bylo, chápu. A první od konce Illustration Rare, anebo Special Illustration Rare. Jo, no, můžeme si všimnout potom těch hvězdiček, ono to tam nějak... Kolik tady je hvězdiček? Dvě. Jsou foilový asi. To něco znamená určitě, já už nevím co. A s tím dva a jedna poradím. Poradím jsem se spletl. OK, nevím. To dávám já karty, že je prohodím.
Je takhle, jakože prohazuje, že by se kdyby ty alt art tady ty věci mohl mít jako na posledním hitu. No my prostě jenom bereme. Oh, drauzy. Tak ten to je hodně hustý. Ty brďo. Tak to je moc pěkný. A to je trainer gallery nebo je to alt art? No co to je? Je to poslední, je to předposlední hit, co vytáhlo teď. No, předposlední. Ještě tu máme Banet EX. No tohle je prostě trainer gallery, si myslím. Oprav to mě, jestli to tak není. Takže jako alt art trainer gallery. Třeba ten Miaradon X je prostě alt art, ne? Nebo ne? Pojďte, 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 sip toto do nás, ať vím. Víš mi, prosím, napísat, jaký je ten váš název, protože vlastně je srozumitelně počut, díky. Není nás srozumitelně počut? Sakra, jo. Takhle, napíšu to tam. To je ale reklama prodejních, to bychom neměli dělat. Máš to tam určitě. Tak, já otvíral 10 ETBček a 6 tinek a mám 5 goldů. Tady končím. A asi 45 galerien galerie, spoustu radiantů. OK, gratulace. Alomomola. Ne, já tak zmusel ty. Alomomola. Alohomora. Pokegir a Slowbro. Slowbro, doufám, že nám padne, jo, a i ten to je pěkný. Doufám, že nám padne i ten druhý. Ty, ale už jenom dva voličky. Ale jako, já si myslím, že nakonec mu to i popadalo pěkně ještě. No. To není tak špatný, jo. Já jsem se nedíval, nevím vůbec nic o tento setu. Tak. Jo, je to dost, spíš. Čau, Test Games, ahoj. Čau. Právě ten Drowsy je Illustration Rare. Drowsy je prostě Pokémon, který není X, což znamená, takže prostě předtím byl Trainer Gallery, yes. A tam je vlastně napsaný. Já si to půjčím. Tam by mělo být... Toto je jenom jedna hvězdička. Illustration Rare. A klefky. Potom má být, že jo, nějaký speciální Illustration Rare, já už si to teď nepamatuju. Taky se přiznávám, že jsem nepřipraven na tuhle otvíračku. Ale já to chtěl slyšet od vás, takže... Okay. A pěkná karta, fakt. Tak jo, poslední vodíček. Ahoj Roberte, ahoj. Jo, Anderko, nemáš zač, v pohodě. Ale je tam spousta dalších jako prodejců, kteří už mají hodnocení jako dost vysoké a dá se jim věřit. A takhle, když to úplně blbě řeknu, tak se tam dá věřit vlastně skoro každému, protože my, když prostě zkrátka je ten účet nakonec mrtvý, nebo prostě se s váma nechce domluvit, tak my prostě po nějakém čase vám vždycky vrátíme peníze. A to je ta největší výhoda toho prostě nakupovat právě na Pokéholu a ne na Facebooku, protože tam zkrátka to zaručení nemáte, že prostě můžete napsat nějakému prostředníkovi. Stejně tak vy posíláte prva peníze nám, jako Pokéholu. Neposíláte je prostě rovnou tomu prodejci, takže my je máme prostě zastavené, dokud nevidíme, že tam proběhlo to, že on je kdyby poslal karty. Takže v tomhle je to podstatně lepší. Ještě tam máme dokonce i službu ochrana nakupujícího. Jo, teď tak máme opáčko. Já si myslím, že pěkný. A vůbec nevím, jak se cenově třeba pohybují, protože taky jsem fakt na tady tohle vůbec nekoukal, ale karty jsou to pěkný. Netuším. Tak, hodím to do králíček. No a máme tam právě ještě i ochrana nakupujícího, což znamená, že když že vlastně posíláme peníze až 48 hodin potom, co vy zakliknete zboží přijato. Takže máte spoustu času na to zjistit, že to reklamace. Nejlépe třeba úplně doporučuju, když prostě nevěříte tomu prodejcovi, nebo prostě byl nějak shady, nebo něco se vám nezdálo a nemá 100 plus hodnocení, tak si to klidně natočte prostě, že ten, my už jsme to takhle jako kolikrát dělali, vlastně jednou. A to taky dopadlo, takže jsme ještě, že jsme to udělali, protože týpek potom byla i v... Kde byl? Na Nově? Na Nově, myslím. Takže jako nejlepší je si to natočit, protože potom je to takové slovo proti slovu a takhle to máte vždycky nejlepší. To už jsem se do toho až moc zamotal. Tak. Trošku si posunu ten štos. Trainer Gallery je, dá se říct, právě ty Illustration Special Illustration Rare. Dobrý, to se mě úplně... Tak jeden další, trošku si tady vyváličku. Ale jsou hodně vzácní. Takže, Maxi, zhodnoť nám to. Bylo to dobrý z 16 balíčků? Já bych normálně řekl, že jo, ale jak říkám. Ani, tady jsou ty kvůli...
Pokémon SK 6 Peter. Polsku. 2, 4, 6. Tak jestli jsi 4 Peter, to je hodně štěstí. 2, 4, 6. Protože co jsem tak viděl, tak i ty pulé rejty, že tady to jako padalo celkem víc, ty vzácné karty, takže... Vilvolf píše, mně padly z 20 balíčků Gold Miraidon a Gold Nezbol. OK, tak to je super. Kdo je Nezbol? Absolutně nevím, ale Miraidon vím, že je super. To je Miraidon a ten druhý, ne? To jsou ty hlavně pokyše, kdyby tady to tak byl zamazenta, zamazenta. Přesně tak. Ano. Manký, Ralc, oh. Ilustrátor, to je mega hrubé, já si teď uvědomuji, jak hrozně cool to je, protože Gardevoir má úplně stejný obrázek, jenom tam už je jak kdyby celá rodina a všude jsou kvítka, je to úplně stejný gauč. Ano. OK, tak to je hrozně moc a pěkný. A ještě Koraidon EX. No a máme tady druhého. Miraidon, Koraidon, tak. Jo, ale ty brďo, je to tak lidi, že? Že tak... Gardevoira tam je, kdyby už je prostě, jakože tam všechno roste, jsou tam s rodinou. To je cool. To je cool, pokud si teď absolutně nevymýšlím. ano, jasně, nakupujem se Sterzisko, chtěl jsem si pozřet, co máte vy. Jo, ok, já se to razil, možná, tak pro některý, kteří neví, tak dobrý. Jostav napíš, zdar a sílku, drnáči, čau. Mimochodem, co robíte s trenéry a tedy. Já osobně trenéry nezbírám, Libor taky ne, takže většinu, když se nám to dostane jako pod ruky, tak to většinou prodáváme a kupujeme si za to ty karty, které chci. Ty brdě, ale to je hrubý, no. To je hodně husté. Ty jo. A další Hablucha. Mě by úplně zajímalo, jaké mají cenu ty karty. Teď určitě vysoký. A i tak, já to asi začnu trošku koukat na to. Ale to je hodně obalování. Aha, tak toto je prostě, toto je fakt jenom povedený art. To je prostě klasický, i když ti padne úplně klasická trainer galerie. Mm-hmm. Za 2 eura, za víc teď bys prodal. Ale půjde tak na 2, bych řekl. No, méně ještě. No, je to možný, no. Jedna hvězda je rare, 2 hvězdy je ilustr... Jo, takhle, už jsme tam, TJ, yes. Mně právě chybělo to třetí stádium, co tam je. Je illustration rare a třetí hvězda... Palpet a... Jo, ale... Já si myslím, že tak, jak to píšeš, TJ, tak je to v podstatě správně, no. Ještě nemám moc otevřeno, takže nevím moc, jak to padá. Je Ralts, Kirillia i Gardevoir, je takový krásný příběh, jak rostou. OK, tak to je super, tak to je moc pěkný. Přesně jak říkáš, tak to jsem rád, že jsem měl pravdu. Omg je tu Nox. Mám o trenéry zájem. Onderko, tak napiš na Pokénauty a my, nebo vlastně spíš Libor, to má na starosti Libor. Jich tam. Tak tam si určitě vybereš, takže si jako můžete nějak domluvit. Pavmot. Ještě jsou nějak barevně odlišené ty hvězdy. Přesně, tam jsou vlastně gold a fosil. A ty fosil, myslím, ty stříbrné se aj kdyby lesknou. Ne, já si myslím. Takhle, pojďme se podívat na Pokéhol novinku. Takže lidi, jo, je double rare, ultra vzácná, potom je jedna hvězdička, ilustrace vzácné, zvláštní ilustrace, jasně. Zvláštní ilustrace. Jo. Sevit per Hondur, se to dle. A hyper vzácné. Hyper vzácné. Brilon, Flamigo, Pavmi. A Cicilizar. Ale myslím, že jen ty dvě hvězdy. Takhle, tam byl, toho už jsme schovali, ale jak tam byl ten profesor research, tak ten tam měl, myslím, 2 hvězdy, takový stříbrný zrovna. Tak, máme spoustu balíčků, já si myslím, že na konci... Poslední balíček pro Petra. Já si myslím, že na konci tady těchto všech balíčků budeme o něco moudřejší. Já si myslím, že Infinitovi to padlo dobře. No. Já si myslím, že měl pěkný karty. Že i cenově si myslím, že se dostane někam tam, kam chce. Fluffy, Flebebe,
Houndoom a procesor. OK. Tak to bylo pro Petra. Jako, jak říkám ještě jednou, no, prostě mrzí mě, že nemůže padnout teda ten třetí hit, ale zase jako co je upgrade, tak určitě ty reverse, no. Takže z šesti balíčků, Ralt, Sundial a Coraidon EX. Takže kdyby zněl Gardevoir tam, jakože to tam všechno vyrostlí. Ty, ale to je hrozně dobrý nápad na karty, jako na tyto. Tam tomu dá takový příběh. Tak v pohodě, díky za tím, to budou moje dvě balíčky. No to se modli, protože potom jsou tam varianty, že někdo si koupil 30 balíčků, takže to si potom ještě počkáš. 31, no někdo. Mám pocit, jestli to byl Deimos, nebo kdo to byl? Danko? Já už nevím. Reci 2. Reci 2. To není TJ. To není TJ. Ale prýmá část, takže v pohodě. No vidíš. Jdi tady s námi buď. To je šílená hromada. Vlastně teď nejsme ještě ani za jedním boosterboxem. Co to bylo? Quaxly? Quaxly, no, to je ten z té trojky. Zangoose, Stonjourner, Penny, Toxel, no jo, a Arma Roach. Ten člověk má větší a větší problémy si ty jako Pokémony pamatovat. Prostě jako dítě si z nich zapamatoval nejvíc a teď jako vytvářet nějakou další effort na to si je všechny pamatovat. Pokud jsem dobře viděl, tak ten full art profesor nebyl illustration rare, ani special illustration rare. Předpokládám, že jste to měli na posledním místě, takže místo holokarte. Ano, měl jsem místo holo, no. A bylo. Ale byly tam dvě hvězdičky. 258 ze 198. Jakoby secret rare, no. Jakoby secret rare. A byly tam dvě hvězdičky teda. Těžko říct. Je to nový, ale je to pěkný, že je to nový. Takže to mě na tom jako baví, že jsou změny a tak dále. Charkadet. Ano. Arven a Dondozol. Ten už nám padl jednu. Dondozol napadl. Jo, víte, to je ryba. Ano. To je úhoř veliký. Teď jsem viděl film Velký ryba. Celkem smutné. Hrál tam vlastně ten herec z Mumie ještě, ten hlavní postava. A hrál tam tak 200-kilového člověka. On za to dostal mega. Jo, a dostal za to Oscara, no. A jako myslím si, že je zaslouženě, no. Je dobrý film. Jo, jako v pohodě. Tak, dalšího máme. Míří. Míří 5. Takže ty velikány si necháváme nakonec. Tak mír, jestli zkusíš, tak hodně štěstí. 1, 2, 3, 4, 5. Tak už jsem tady dělal místo trošku. Jinak tedy na tržišti ohledně těch nových setů a tak, tak v tom byl jako v podstatě celkem bordel, ale teď už je všechno tak, jak by mělo být, proma a tak. Zkrátka museli jsme si nastavit, jak to budeme dávat a přidávat, ať je to aktuální. A v tenhle moment, kdybyste chtěli přidávat už nový set, tak si myslím, že by nemělo být nic, jako neměl by být žádný problém, zkrátka. A měli byste všechno. Spiriton a Muscarada. A jinak vlastně se nám i podařilo, jestli na tržišti funguje to už další dobu. Pro nováčky to asi nebude úplně relevantní, ale celkově web by měl šlapat podstatně rychlejš, protože jsme vlastně řešili takový problém, že účty, velké účty, které třeba například i náš, kde já řeším stížnosti, fungoval hrozně moc pomalu. A prostě nelíbilo se nám to, jak to prostě nekope. A zjistili jsme, že je to vlastně skrz právě chaty. Protože předtím se oni načítali v pozadí, i když jste dělali něco, co se netýkalo chatu, a teď se to načítá, když na to právě kliknete. Takže byste měli pocítit ty větší účty nějaký jako rychlejší odezvy. Jo. TJ píše, co říkáte na ty arty, co jsou na boosterech? Všimli jste si, že Gyarados má korunu? To se si nevšiml, ale Gyarados by nemohl padnout ten shiny. Ano, má korunu. Takovou skleněnou. Co to znamená ve příběhu?
Nevím. Něco to musí znamenat. Jsi to nějaký král? Jinak aktuální boxbreaky moc neletí, už jsou vyvěšeny docela dlouho a všechny jsou teprve v lepším případě v polovině. To je pravda a právě proto jsem chtěl... Máme v zásobě a radši to tam ještě nebudem dávat. Máme jako už nějaké v zásobě, přesně jak říká Libor, a chtěli jsme je už nahazovat, ale když jsou v téhle situaci, v jaké jsou, tak stále čekáme, protože přišlo by nám to nefér dávat další boxbreaky vůči tady těmto, kteří už tam mají nakoupené a neprodává se to. A v podstatě bychom mohli... No nějak bychom to asi měli vyřešit, protože už to trvá celkem dlouho u tady těchto. No. Právě i proto říkáme, že už nechceme dělat tak velké boxbreaky, jako je tam třeba právě těch 100 balíčků Celebration, nebo je tam právě dva booster boxy Lost Origin. Lost Origin už prostě je zkrátka v podstatě starý set, jakože není to nic novýho, takže prostě v takových případech budeme dávat jenom jeden booster. No, box. Toto je nové. No, toto je prostě nový, takže tady máme 3 booster boxy. A to je přitom škoda, jakože to Celebration je tam tak dlouho. Asi budeme, jako teoreticky bychom to mohli zkusit zlevnit, jestli se něco bude dít a být to, ale nevíme, no. Jakože čekali jsme, že se to bude prodávat trošku víc, no. Ty žádný hit ještě pro míry. Ne? No. A ty to se ní balíšek. Aje, Infinity to všechno zebral. Protože je tam nová herní mechanika Terestal. OK. Co dělá taková nová herní mechanika? To je fascinující, že stíháš sbírat a ještě aktivně hrát. Jinak aktuálně, stejně Arcanine, má taky koronku, OK. No, Great Task EX, to vypadá na full art asi. To z něho jak by, yes. EX. Jo, to je dobře. Celkem dobrý pozadí full artu. Má dvě hvězdičky takový, zlatinky, nebo jo. Stříbrný. Stříbrný. No. Jo. Tak vidíš, tak aspoň, tak míry. Aspoň něco ti říklo. Celebrations tam bude hodně dlouho, nebo to sekněte 50 na 50. Tyjo, to není vůbec špatný nápad. To není, no. To asi uděláme. Yes. Zhodíme to na 50, ať vy nemusíte čekat tak dlouho. Plus bude i větší motivace lidí nakoupit, protože bude chybět málo. A aby se to zkrátka vyprodalo. A těch dalších 50 můžeme dát kdo ví kdy. Až třeba prostě to začne být zase zajímavý. Ne, tak ono to tam může být rovnou. A nebo to tam může být rovnou, to je pravda. Ale prostě, jakoby... Jo, tak já to asi rozdělím. Zítra to rozdělím. To je, vidíš, že ještě, že chodíš sem tak pravidelně. Samý dobrý nápad. Že mě se do toho nechtělo zasahovat a tak, ale tam vlastně ani není ještě daný stream, protože to není vyprodaný, takže vlastně tak, to by neměl být vůbec Nepas problém. Nepas 87, jo. 10 kousků. Ok, to je dobrý nápad. To je dobrý nápad. 4, nemáš 6, vůbec zač, TJ, to je... My to chápeme, že právě nás to samotné mrzelo, že tak dlouho musí někteří lidi čekat. Já už přemýšlel, že i když nechci Celebration otvírat, takže koupím Celebration a takhle to pomůže. No. Takže rozpůlit box break celé. A já se jenom podívám. Ostatně i vy se můžete podívat, jestli vás tam něco teď zajímá. Jako zkrátka teď je tam nejzajímavější ten Unified Minds. A vlastně i u boxbreaku Lost Origin se to děje, že tam je teď 37 balíčků. Takže teoreticky bychom to taky mohli rozpůlit. Ale tak to už... 37. 37 ještě není koupených. Je tak. Takže teoreticky by... A to nevím, jak se stihne, to nevím. Ale u toho Celebration z 99% pravděpodobností slíbím, že to rozpůlíme. To dává smysl za mě. Slobrou. OK. Slobrou má hvězdičku. Tak. To nevím, co dělá. Já jsem sběratel, hraju jen pasivně. Já jsem taky chtěl hrát tak pasivně, říkám, OK, mám rád karetní hry, když už, tak bych teda mohl i ty Pokémony, ale mě to prostě... Nebaví mě to. Musím to říct na upřímno, nebaví mě to. Konečně X, píše Ondrix, Kaj, kde jsou vůbec ty hvězdy, prosím? Vlevo dole. Tom, když něco padne, tak jestli si Liber vzpomene, tak to ukáže. Míry, nemáš vůbec zač. Myslím si, že to mohlo dopadnout. Hvězdičku máme tady.
Jo. Ale... To je asi nezaostří. Za čísla. U čísla. To je plná, no. To je plná. Tam je kolečko, jezdička. Je to rarita karet, no. No, no. A to ty vlastně asi víš, ty se spěl, nevím, kde jsou. No a nejsme ani v půlce, ani zdaleka. Takže teď bychom mohli končit tak jeden Starbox, ne? Šup. A vlastně si myslím, že dává i smysl u tady těch nových setů dělat víc, protože tohle jste podle mě nemuseli čekat vůbec dlouho. Museli jste čekat jenom kvůli nám dlouho, protože jsme už mohli otvírat trošku dřív, ale vlezli nám do toho, nebo zkrátka jel na chatu, což já jsem nevěděl a prásknul jsem tam datum bez optání, takže to byl takový jediný problém, proto to otvíráme až dneska. Mohl jste sám? Ano, jsem tady mohl být sám, a což jsem nechtěl, takže jsme to posunuli. Takže u těchto budou větší, u nových setů. A ježiši, asi tak. Tak jo, pojďme ještě nějaké pěkné karty. Ale tak teď už, když už teď jsme to otevřeli víc, tak asi víme, že to, co padlo Infinitymu, bylo fakt v pohodě. No, bylo. Úplně v pohodě. Nepřijde, že to moc nepadá. A to přijde hodně. Tak padá. No a jo, řekni to vždycky. Ale není to ten altár? Jo? Jako na férovku. Ne, jako na férovku úplně. Tady podle mě už ani něco takového jako nefunguje. Jo, ale jsou tam dvě hvězdičky, zlatý dokonce. To je altár. Takže to je altár prostě. Iron Treats. Iron Treats. To je normální altár. Tak i cena něco řekne, jestli je to... nebo není. Je, ti říkám. Tady tento má cenu, prodává se tak za 12 euro. Tak to není altár. Takže to bylo full, že full art ne... Ne, tak toto je prostě, já bych tohle bral jako fakt alt art z Trainer Gallery, chápeš, jako toto, jenom prostě teď nevím, co to je. To je ten illustration, teď je to ten, teď je to illustration, jo, takhle. Trainer Gallery přece byly jako jiné ilustrace od jako různých jako těch kreslířů, artistů. A teď prostě se tomu neříká, že je to v Trainer Gallery, ale teď je to prostě illustration art. Takže není to alternativní art, ale je to illustration, takže se mu bude říkat ilt art. Ilt art. Padl nám ilt art, ne, nevím. Ale jakože na tomhle principu, pokud to chápu dobře, to funguje. Karty. Metři, jak se patří. Dili. Tak co to je? Je to? Nebo to není? Ilt art. Já si myslím, že to je Eldar. Co lidi myslí, že to je Eldar? Zkrátka je to super karta, kterou chtěl, aby vytáhl. A jsou tam ještě víc super. Počkej, takže ta Miriam je prostě nejdražší karta, jo, s tama. Asi hodně blízko s Miraidonem X, no. A i Gardevoirka je hodně vysoko. Ale asi si myslím, že ta Miriam je úplně nejdražší, no. Ten Miriam. Řekl jsem ten, ta Miriam. Tak vidíš. Varum. Aha, jsem vynechal jedno tady. Ale teda tím pádem... Já to nechápu. Teď prostě lidi budou mít úplný přehršel reversek. Jo, hodně, moc. Tak to jsme se budou líp sbírat, že jo? Jo, to je pravda. Ale to rychle zesbíráš ten master. Víte, to je vlastně nakonec úplně jediná změna, ne? Jakože přidali jednu reversku. Garantovanou. No, a máš garantovanou holo. Jo, ano, tak, přesně tak. Takže vlastně garantovaná reverska, garantovaný holo. Nebo holo není garantovaný, může padnout něco lepšího, no. Dondozo, Band a Panet EX Full Art. To je zajímavý. Já to už fakt... To smrdí, je Full Art. To smrdí tým už. Kdyby Sun and Moon Aeru. Jo, jde to. Mě to připomíná. Jo, jde to, kdyby dozadu, kdyby, no. Taky s tím mám takový vibe. Pěkně.
Ale líbí se mi ty, u těch full artů ty pozadí teda víc než u Sword and Shields. Je to takový kamopatami. Mm-hmm. No jako kdyby padla Miriam, tak to by bylo super. Máme přece 108 balíčků, minule jsme se bavili na group breaku, že snad je na ně půl raid nějakých 1:300. Takže jestli, to, tak, jestli si to pamatuju dobře, tak to se bavíme o nějakých 33%, takže rozhodně to není... Rozhodně by se to mohlo stát. Bavňard a Slowbro. To je pěkný, takže cením. To máš ale 300 slivů, že jo? To mě nebude stačit ani, budeme si zabudnout pak. Mm-hmm. No, to je dost slivů, no. Maximum, že hodíš celý balíček na bůstr, no přes balíček prostě, no. No takže proč, ale potom jako zavání tím, jestli se vůbec jako reverska vyplatí udávat do slivu. Jo, tak jako nechceš to mít poškrávaný. Jasně, no, ale... Podle mě jako se k ním bude... Když to jako posíláš, že jo? Jo, tak to, jako, jo. Si to dal já bych si to třeba silně, no, dál bych si to stejně. Miriam nějakých 62 euro, už jenom. Jo, ale to bude ta, ne? Jenom full artová. Já si myslím, ta, že ta by... ilt artová bude víc, ne? Ilt artová by měla být víc. Kaž, Tak co je tady nejcennější v tento setu? No byla tam Miriam, takže jsi... Se mě nezdáte, já nevím, jak kecal byste. A tak ono, prostě... Tady to asi padá všechno víc, tak tím pádem nejsou... A poslední balíček pro Pepasa. No, jako Miriam, takhle, jako podle TCG Player, tak tady máš 79 dolarů jako na jejich marketu, takže cca hodně, tak je nejdražší prostě Miriam. A potom po ní je Miraidon X za 58 dolarů, a potom je Gardevoir za 45 dolarů, a potom je Koraidon za 36 dolarů. A pak je hned zase Miriam, která je jako... Jo. A potom je ten GRDS X, ten je za 25 dolarů. To jsou jako, in general, prostě tohle jsou hodně levné karty. Takže jako přístupný, přesně vlastně, co s, tak o čem jsme se bavili. Takže že vždycky, nebo tak možná kromě XY, že jo, ale Sword and Shield jako obič a Sun and Moon obič. No až potom začaly ty Aldarty, že jo. Tady tady máš takového jako Umbreona. Tak nevím, no, Pepaze si máš být spokojený. Kolik měl balíčku? 10. Řekněme, že příště budeš mít větší štěstí ve pase. To je ten top. Ale okay. Máš dost karet. Jo. Pokud začínáš zrovna teď, tak toho naplníš hodně, si děláš master set. Ale teda, jako top karta za 62 euro, to je na jednu stranu hodně super. A já si myslím, že to hlavně asi spíš super, no. Jenom teď už není takový boom, jakože úplně padla mi karta, že kterou když prodám, tak si můžu koupit další 4 booster boxy, víš co, je to takový... Když si skáče karbonit, teď je to takový 15x. Hodně štěstí karbonit, a teď je to takový spíš, hele, můžu si koupit ETBčko a půl. 6, 8, 10... Ježka píše, pojď, já si to vybral v Crown Zenit. Máš pravdu, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Nox nedával pozor, co? A napadla Miriam? Wow, gratuluji. Ne, nepadla. Jenom se teď bavíme o nejdražší kartě, že je to jako o hodně víc přístupnější jako poskládat celý set, než co bylo třeba... Než čtvrtinu Crown Zenitu. No. A to je důležité, práce šlechtí, Noxy. Pracuje. Krok, Monkey, Nestball, Pachyrusu, Piknik, Košík. Papošek. To určitě přečtu. Tandemaus a Pavmot. Pavmot padá hodně. No, taky to budu jako duplikátu teda hodně. Asi i ty hola. Kolik je vůbec hol? Jako, to, tak jako, to se bude točit, že jo? Svět se točí. Nevím, nechce se mi to vlastně hledat. Chci se spíš dívat, jak otvíráš.
to nejde asi, že to... A nebo jde? Si nejsou jistý, nebo jde, že? Tak ono těžký, že? A tak mně přijde, že tu Miriam má každý jako na skupině. Jo? Zvukově. No tak jasný, každý třetí příspěvek snad. No tak možná to vypovídá těch 60 eur, že jo? Asi jo. Ciciliar. Tvrdě, já snad začnu sbírat reverse. Jsou pěkný to, no. A ty bys bych chtěl úplně jednoduše. To rozbože další tentok. Ano, ty berte tady na dračku teda. Čiže jsem koupil kolik 30 balíčků. Teď jsem asi přišel na to, proč má Josef takovou profilovku. Já to mám tak malinký, že... Já ani nevím, co se tam děje. Počkej, to je pěkný art. Ty brdě, jo, ten je hodně hustý. To je moc pěkný. Tam vidíme ještě všeli. On je pod, on skočil do vody. Víc veží karpů. A maják. To je pěkná. To je Stricity, nice. Líbí ten Pokémon. Silikobra. Pavmy. A Havlucha. Havlucha. Havlucha je i promo. Mě to hodil přesto. Jak? No přesto je to starý ještě. To je no. Mám ti zajít pro další. No jeden bude určitě potřeba, malý, syna i dva možná, nevím, počkej, to jen takto. A kde je máš, já absolutně nevím. Třetí, druhý šuplík. Tak jo. Ten plechový. Hned jsem tady. Doufám, že do ničeho nebouchnu. To bude randa, ale jasně, jasně, šuplík. No, plechový. Takže zatím fandíte sami sobě, Liborovi a všem. Tak, Smoliv. To je jakože oliva. Já mu na hlavě roste oliva. To je oliva, co mu roste oliva. Tady jsou to bloudry jenom. Druhý, z vrchu. A jo, ty jsi říkal třetí. Ne, druhý. Vem dva radši. Beru dva. Takže, Tarountula. To je Skull. Pardon, ano, za uši. King Gambit. Tak. Pěkný, no. Zatím nic. Z kolika? Ze třech? Čtyřech? Ze čtyřech? Havlucha je artem na Furious Fist. Yes. Libore, fandíme ti. Nice, jsem rád. Dlouho nepoužil to, že? Mám to tady čistý jakýsi. Je to nějaký já moc to čistý. Já to sleduju. Rotom, Palpet, Flebebe. Já se bojím, že Crown Zenith zabil prostě celý. Asabuza, Heracross. To všechno, protože... To vypadá dobře, ale vypadá fakt strašně dobře. Yes. Toto už nevypadá tak dobře. Ale to vypadá. Já si myslím, že ty arty jsou tady prostě povedený. Až třeba toto... Přište. Kvakvaval. Kvakvaval. Že to není lehký, jako. Jestli, že píše to po vyváleček, no. Ještě to... Ještě nebyl využit. Já jsem to tady vyválel hodně, no, než jsme začali. To si musíš nechávat pro ně právě. Co říkáte na ty fejkové Pokémony jako Wiglet, Vuktrio, to je Skull a to je Cruel. Proč to tak udělali? Jako takhle. Jako fejkový na ty, na Origo. Jako že udělali prostě vanabí Origo. Oliva. ale že oliva je prostě oliva. Jo, ale tak ono se to hodně děje, že jako prostě... Teda je pravda, že se to spíš dělo se zvířatama, že prostě jako zkomolili nějak zvíře, nebo tam dali část jeho názvu. A teď už jdou i do zeleniny a ovoce. Vlastně a už předtím šli, že? Apple Toon a tak. Takže čeká nás hodně jídla. Amazon EXL, tak to vypadá pěkný, fakt dobře. To je pěkný. To je pěkná karta. To vypadá dobře, no. A toto je prostě klasický večko. Tak pěkný, ale že? První hit. Pro Carbonita. To mě úplně normálně mrzí, že tak pěkná karta se prostě prodává za euro, no je to prostě Včko, že jo, jako raritně, takže... Jakoby, no. Takže co se dá dělat, no.
Nevím, no, dochází fantazie asi, já nevím. On je to hrozně těžký, protože si vím, že v tom největším boomu jsou nějací Pokémoni a teď prostě to chce prostě mít něčím podložený. Já třeba na ty, já viděl jenom prostě nějaký, když jsem byl malý dítě jako Pokéše, ale s tama si je prostě hlavně pamatuju, že jo, a tak z nostalgie si je pamatuju celkem silně. Ale teď například... Počkej! O! Klaunče! O! To je moc pěkná. To je kreveta. To je kreveta. Modrá kreveta. Ty brdě. Nice, to je pěkná. Takže máme gratulace. Krevetu a ještě něco bude? Ne. Úhoř. Takže je to asi těžký jako bojovat s těma hlavníma jménama, třeba s první 150 dokonce, že? Ale je pravda, že zase někteří si jako už dostali obliby, takže buď je to otázka času, a... ale chápu, že furt ty míříš na ty názve, no, to je takový... Takže kolik už je Pokémonů? Lidi je nějaký název. Určitě jich bylo 900, ne? No. Nebo kolik. A teď toto je nově, kolik jich bylo teď v této éře. Nějaký film by měli zase udělat. Detektiv Charizard. Detektiv Charizard. Yes, konečně krevety je čerstvý, píše Martin. Quaxwell. Quaxwell. To je hrozný. Normálně. Toto je ale fakt jako hrozný, jakože toto se mně vůbec nelíbí, jako ta trojka, jako to trio, tak jediný, který se mně líbí, je Fuecoco. A ty ostatní dva, tak no ani si je nepamatuju, špagety a ten vodní. Takže jediný se mi fakt líbí Fuecoco. Myslím, že je 1008 Pokémonů, no. Tak to je dost. To není jen tak, asi vymyslet něco. A musí to být nějak catchy, no. Jako, záleží, no, jak moc originální už můžeš být, jako když je 1000 plus Pokémonů. Ale měli, co si myslím, že by... Nic? Asi. Nice. Já si myslím, že by měli udělat... Ale to může být tak holo, že? Něco jako... Asi nebude mít lesklý okraj. Holo, nemajmo. Takže něco by tam mělo být náký. Okej, tak já počkám. Kirlia. Bent, náký a... Jo, tak má. To má lesklý. Jo, jo. Tak sorry. Zabij. 151 bylo nejlepších, přesně, no, jasně. Mm-hmm. Právě. Mě ani nevadí ta druhá tátok. Mm-hmm. Druhá vlna. Já si myslím, že by to měli nějak podpořit. Teď například mě by úplně hrozně sedělo do Pokémonu. Představte si prostě MMORPGčko. Jak je WoWko. Tak si představ, že prostě tam můžeš jet s tím, jako ono to v podstatě je tady to Pokémon Arceus a tak, ale udělat to fakt jako masivním multiplayerovým zážitkem, kdy prostě lidi, což teda je hrozný ty takhle říct, kdy lidi nebudou chodit ven si hrát Pokémon GO a budou sedět. Koraidon EX. OK, super, gratulace, tak to je moc pěkný. OK, jako ale komu? Ale nějaký ten vrch, jestli to vidíš. Jo, nějaký čmrkanec tam je. Ne čmrkanec, jak kdyby taky ohly, ne ohly. Počkej, ty brďo, gratulace. Kvakvač, nějaký. Jo, za to nemůžu, za to. Ale ta červená dek, to je zlaté, vypadá to dobře. Pěkný, moc pěkný. Gratulace. Jsem to vypadá v poho. Super, super. Když za Cyan a za Zenta se mi taky líbily a jsou taky někde učit. To je pravda. To je pravda. Ale to je možná tím, jak jsme teď prožili, aj, tak jakože, že takhle třeba jako ten, nevím, to hard to say, no. To záleží, že jo, taky podle toho Serishu, jako tam Serishu, to si můžeš jako hodně oblíbit ty Pokémony, že? Hmm. Právě, proto si myslím, že je super mít k tomu nějakou... Já jsem prostě jel po šestou sérii a pak prostě mě to hodili do angličtiny a mě se s tím nechtělo jako číst to. Mm-hmm. Že já tak jsem to měl na bokovky, jako na podcast jsem to měl, když jsi to poslouchal, tak jako já anglicky celkově dobře rozumím, ale štvaly mě ty jejich hlasy dost jako. Jo, takhle. To je strašně... Upištěné, že? No. Prostě, to je... Ještě tam je nějaký print line. Vidíte ho. Ty co myslíš? Vidíš to, co je tady tak rozdělený. Jakoby. A jo. Myslíš tu čáru, jako je to celé držet. Ten print line. A jo, kdy tam je ten... To je tak čára. Dívej, jo, to nemůže točit. No, Saitr na ní utočí. OK.
A? Klav. Tak ty pěkný. Klav. Na začátku to vypadalo jako prostě jenom jako nějaká pláň. Takže tam... Takže ten sundial, ten tak... Jo, jo, to je pravda, no. Taký úlet. Takže jako fakt nějaký MMORPGčko, jak třeba, že ho teď plánuje LOLko. Prostě prohloubit ten svůj příběh, prostě, který mají, oni to všechno mají. Oni to prostě jenom dát prostě... Jsi těšil nějakou sérii Arkane, kdy to má vít, nevíš? Nevím, oni jako, oni vlastně hned jak skončila první série, tak oznamovali hned další. Dobře, ale už je to už je doba jako. Je a není jako no, tak kolik to může být, když jo? Je to už by mohli... No, dva roky, že? Ne, rok, no to už přes rok asi. No, tak já si myslím, že tak za, jako od toho, co to skončilo, tak tři roky Revavrum, jsem musím... Revavrum, a co to je? Revavrum. To je nějaký mechanický šílenství. Já to moc nechápu, tohoto Pokémona. To má oči, jako tady toto jedno je oko. Jo, asi jo, jo, jo. Toto je pusa. To je pusa, no. A na vrchu je další pusa. Motor prý to je. Zajímavý. Originální. Motor. Prostě motor. No nevím, kde bude vycházet, ale jsou zvědavý, kam to ponesou, jako jakým směrem. Já se na to stejně budu muset podívat znovu, protože mě trošku si nepamatuju ten konec. Jako. Ono to tam odpálí. Spoiler alert. Jo, jako to vím, ale... Rozloučili jsme se vlastně s tím záporákem, to je škoda, ten mě hrozně bavil, ten Silco. Vytal jsme energii. Ne. Silko byl dobrý záporák a teď už tam... A tak on se třeba... Pět. Jo, to je možný, že se nějak to... Mě strašně připomínal... 12 válec. To byl tak 16. Tropius, Staraptor a Research další, dvě hvězdičky. Ale takový trošku divočejší Research. To, OK. To je hrubý Research. To vypadá hodně dobře, no. Nebo ona. No. Ona vypadá hodně dobře. A co to je? To je ten Ilt? Ilt Art? Jo, to je určitě Ilt Art. Nikdo na to nereaguje, takže už prostě to přijmuli za své. A nebo si říkají, už to neříkej to. Vůbec tak. A co jsi říkal, že tě připomíná? Silco nebo co? Gina. Gin má taky mega dobrý příběh, jako pozadí. Já jsem myslel, že to bude on. A nebyl. Hezký, divoženka, yes, pěkně. Jo, pěkný. Jo, ty brďo, my nejsme snad ani v půlce, ale ještě. Ty jsi Škorkorok, Buizel. Jak dlouho streamujem. Research další. Už se budeme ne, počkej, tak to si musím podívat. No, teď jsme čerstvě za hodinkou. Jo. Je 9:03, no. No, je toho dost, tak snad ještě popadají nějaké perličky. Tu Miriam bysme mohli dát. Tak to Gardevoir. A to Arcanine a potřebu a Gear, bych se podívat na to, jak to vypadá. Protože tyto dvě karty chcou z tohoto setu. A doufám, že bude v každém setu bude náka, vždycky jedna, dvě. To by udělalo i vzácnými. Takže by to byla jako pěkná vzácná sbírka. A zároveň vždycky jenom jednoho, dva si vzít. Arboliva. A všechno tam jsme, to je vedle mě evoluce z té olivy, ne? Vyrostl ano, strom. Strom, ale s červeným olivou. S černým olivou. Co jsem chtěl říct? Nevím. Že v dalším setu v japonském byl ten jeden. Jo, a to jsme se bavili vlastně, že ve Scarlet a v Violet byl pokaždé jeden. Ano, pak je tam. A teď je tam triple beat, myslím, třetí, no. Tak tam asi. Já myslím, že dobrý, asi. Jo. No, na 15 balíčků, nevím, no. Já si myslím, jako že jako tak jo. Ten Koraidon to asi zachránil všecko. Mhm. A i ta Professor Research, to taky nebude úplně super. Zahození. A to jsou v podstatě, mně přijde, že ty Crown obyče. Zenith prostě padaly mnohem víc tady tyto. Že byly úplně, ne, vlastně no. Nepadaly. Nebo padaly, ale to, co my jsme tehdy měli za stream, to bylo prostě jenom úplně šílený lak. Protože pak jsem otvíral já 200 balíčků a nepřibližoval se to k tomu ani trochu. Takže reálně jsme otevřeli lepší půly z těch 100 balíčků, než já z těch 200, co jsem otvíral já sám. To je smutný. Je to takový blbý, no. Byl. A je furt. Dobře, takže další pána nebo paní na holení.
Ještě tam toho zepár je. Posunu si to. Myslíš, že už jsme půlce? Jako, ještě tolik, no. Já myslím, že jsme za půlku, hej. Máme tu hlavně... Tak hodně... Je to tu. Je to tu? Deimos. Deimosy, jsi na řadě. 31 kousků, no. Tak uvidíme. No, skoro jeden celý booster box. 6. Tak hodně štěstí. 8. 10, asi tě budu dávat do krabičky po 10. 2, 4, 8, 10, 2. Co má někdo z vás v plánu? 6. Vás zbylých tady dělat master set? A jedno. A nebo jako až takové šílené předsevzetí, že třeba zesbírat všechny ze Scarlet and Violet. To by mohlo být zajímavé. Začneme tímto štosíčkem. Tak pojďme na to rychle. Začneme jsme do půlnoci. A vlastně další set, co nás čeká, je Paldea Evolved, že? Říkám to dobře. Ale to ještě asi žádné karty nejsou. Budu sbírat spíš Crown Zenith a starší edice. Taky... Začínáme z Ostra. To? Super, gratulace. Dejmo si. Taky chci ten Crown Zenith dozbírat, ten mě fakt láká hodně. A už jsem jako víc jak za půlku, takže už nehodlám zastavit. Ale... Taky jsem potom přemýšlel, že bych... Jak furt básním o tom, že bych začal sbírat ty tak týmy, tak Libor už začal. Předbíhá mě. Tak týmy bych si chtěl taky pozbírat, takže taky bych spíš zabřednul do těch starších. Ale je dost možný, že mě jako nějakou sérii překvapí. Třeba jak teď bych třeba hrozně moc chtěl sbírat Evolving Skies, tak doufám, že něco, co přijde takovýho, tak zastihnu. Jako... Brzo si vzpomněl, znám. No právě. To já určitě ne, ty illustration fakt moc nepadají. Fitle, nebo co? Clauncher. A research. Proč research? A teda máme tam ho jako ve dvou vzhledech teda vlastně. Asi ne ve třech, že jo? No jako... Nevím no, jestli to jako bude vypadat dobře, jestli by se to úplně... Hlavně jako i tak, že jo, tam je hrozně moc karet, ne? To je nějakých 250 karet. Moc, no. No, 258 karet, to je jako... To je fakt dost. Ale Iron Treats je tady prostě braný jako normálně Aldart, no. Jakože v pořadí minimálně. Roto a Arbolíva. Arbolíva. Kdo je tam braný jako Aldart? No, ten Iron Treats, víš, že ještě tady prostě ke konci jako... Ti říkám, že je to Aldart. No jako je. Však já jsem s tím nesouhlasil, no, je to Ildar, přesně tak. Já chci, aby nám padl ten Slowpoke, ten je fakt hrozně pěkný. A ta Drauzí, ta byla taky super. Jako jsou tu pěkný karty, ne žena? Ne žena? A z toho 60 karet Secret Rare, no, to je celkem jako... To je šílené. To je tady poprvé. A tak vypadá... Jo, no. Takže to je třetí to stádium. To je jak kdyby nový Charizard, toto. To. Tak myšlenka taková je, že to jsme řekl. To. Ale fuj, jako se mi líbí jediný z těch tří. Ostatní už tak moc ne. Nejsem ani nelíbí moc jejich názvy. A to fuj, jako je za prvé je roztomilej a dobře se to říká, to jeho jméno. To mi stačí. A je to takový zvláštní nepovedený dinosaurus, že jo? No, jako to je hodně secret rare, když si vezneš, že Crown Zenith byla vlastně jedna, kterou mám. Ale... Tak jako 60 je dost, no. No jo, aha, já jsem... Chtěl jít dál. Ty tmavý jsem moc nalesku. Jo, ty tam nejdu tak moc vidět, no. Já jsem jenom, no. Ty brdě, no. 108 balíčků, to je jízda. A přitom člověk, jako kdyby si měl otevřít 108 balíčků prostě mimo stream, tak mu nepřijde, že to má trvat tak dlouho.
Ale jako jsme tak v půlce a máme hoďku za sebou. Protože bych normálně seděl u toho hlavně. Že jo. Ano, budou tě bolet záda asi, že? Už to začíná. Zase jsem přehlédl jednotu. Protože já vím, že už u těch Crown Zenith, což byl jako doteď náš vlastně rekord, vím, že ke konci už ti nebylo úplně šťastně. A tady tě čeká ještě tohle. A teď si vím, že jsou prostě takový ty streamy, anebo prostě i pokerev a tady tihle, co všechno dělají, jak to tam otvírají na běžícím páse. A my tady úplně, že hej, pojedeme rychle, protože máme 108 balíčků, tak ať vás tady dlouho netrápíme. 108 balíčků by si řekl, jako co? Co to je, jak jsem to rozdělal, toto? Jaký máš pocit z toho rozdělávání? Přijde takový jiný. Kvalitnější nebo méně? No, kvalitnější, si vyzkoušej si to. Takový, takový pevnější, že? Pěkná, pěkná. Tohle rozdělám, takhle ho roztrhnu. A tady ho taky roztrhnu. A tady už ho roztrhnu. Tak jo, tak pojďme. Teď jsem to chtěl říct. Teď jsem chtěl říct, pojďme nějakou dobrou kartu. Nezbol. A to je ten, o kterém mluvil, že? Už víme, jak vypadá Nezbol. A tady tento. Tady tento. Pěkně, gratulace, dej mu si. Super. Tak to je mazec. Dvě zlaté. Dvě zlaté máme. Pozor. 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 Mazec, tak dej mu si, jestli jsi tady, tak pěkné, už teď se to zase trošku napravilo. Pečic. Ono se to nezdá, ale jako ono tady ty boly jako dokážou být, když je zrovna člověk jako nezbírá itemy, tak oni dokážou být celkem jako drahý některý. Tady teda asi dokážou, ne. Dokážou, jo. Tady, jo, tak já si pamatuju, že jsem prodal nějaký, ale to byla tehda ze Sun and Moon, za nějakých 1300 snad. A ani se nákupce nehádal. Nehádal se. Takže to je asi dobrý znamení. Tady ten tok. Zas. Ale super hit. Nice. Tak snad to pojede takhle dál. Takže zatím tady víc máš vždycky odložené ty hezky, jo? Ano. Takže zatím Deimos potřebuje zázrak. Ještě jeden. Ty ale Deimos si teda. 31 je dost. 31 je dost a ještě tady asi ani není, víš, jakože to je takové. 31 tady, 31 tam, padně to dojde, budu šťastný nebo smutný. Se, Pokéball a Gardevoir EX. Nice, mazec. Ale tak ten mega smrdí Champion PF. Jako tým tak. Aha. A Champion PF bylo ještě to, ne? Sword and Shield. To bylo Sword and Shield. Tak on prostě takový. Já jsem měl takový pocit, prostě to ti nikdo nevezme. Ne tento, ale budoucí Charizard. No díď, to je náš budoucí Charizard, hrej. Ale jako, to je pravda, oni jsou vlastně, šli na to jak kdyby pomalu, jako tak, že ho budou budovat, protože Fuecoco, teď prvá nějaký promo, přímo jako těch prvních Evolvů, a teď prostě si dokážu představit, že druhý nebo třetí set tady této série, teď prostě boom, třetí stádium toho Fuecoca, prostě nějaký Aldar, jak je tam úplně, tam kosí celé město ten dinosaurus. Tak ale to je hustý. A tak toto už bude Altart. To musí být. Ty brdě hodně takový temný, že ty arty, jako takový pouště prostě. Toto je hrubá teda. Great. Ještě aj Mirai EX. Tak to je moc pěkný. Dobrý double hit, super. Double hit. To si odložíme, musíme se na toto podívat, toto už je Altár, to mi neříkejte. Je však je, i kdyby i ten předtím byl. Ale počkej, všimni si, že to je Great Task, pak je tam, co tam je? Ježiši, kde to mám? Toto je Great Task, tam potom byl Iron, jo, dobrý, úplně mimo, nic. Jo, však nám vlastně padl full art, tady ten, jak měl modrý pozadí. A teď nám padl ale ten, to je super, to se prodává jakože třeba za 600, jako tady ten Great Task. Takže tento. Tento, co teď nám padl, tady tento. Takže gratulace, dej mu se. Pavmo, Clauncher a Koraidon. Jo, píše už hned píše Nox, že toto je...
Special Illustration Rare. Takže tady budou jakože tři hvězdičky, nebo jenom dvě? To se v té malé znát, Special Illustration Rare. Jo, takže toto jsou dvě hvězdičky. Tak počkej, já si to musím zase... Ale je to aj jako odvoděný od toho, že třeba Gardevoir je teda tři hvězdičky a tím pádem jako proto je braná jako nejdražší, nebo protože je to jako Gardevoirka a tu mají radši než jako novější Pokémony. Nebo jak, jak to vlastně jako je? Mě by třeba zajímalo, jako co je Gardevoirka. Já tady asi neuvidím ty hvězdičky, ale Ježiši. Mrknu na to. Tak. Vidíš, že tady je jak kdyby u toho gauče už, ale už je to šťastnější takové. Šťastnější. Už se prostě nestěhují. No a Gardevoirka má taky dvě hvězdičky, takže co může mít tři hvězdičky? Já vím, že jo, takže co? Noxy, pomoc. Co může mít tři hvězdičky? No, dejme se tady, super. Paráda, jen tak dále, tenhle set už kupovat nemusím. Slowpoke. Jez, jako padá ti to celkem dobře. Já si myslím, že fajn. Koraidon. I ta Gardevoir v tom pokoji je sir. Brďo, já vím, že to má být znamenat Special Illustration co si? Rare. Sir je zkrátka pro Special Illustration Rare. Aha, že nějaký sir. Tři hvězdy nemají náhodou gold. No, možná jo. Ano, tak za to rašel. Yes. Takže ta i takhle teď se jako ta rarita určuje, no. Ale jakože co se týče jako lidí a poptávky, tak to asi tak jako úplně nebude sedět, protože podle mě mají tři hvězdy jen gold karty. Yes. Potvrzeno. Vypadá to, že potvrzeno. Zatím. Možná to ještě vyvrátíme. Je to takový zmatený, no. Jak je to nový, tak je to takový... Takový nový, no. Už tam skoro nejsou žádné karty, balíčky. Ježiši Maria, jak jsem to rozdělal. Tak. A jde se dál. Jo, nezastavím. Vidíš, to je ten trio. Andur, Spaghetti. Judge. Floudzel. Miriam. Tu chceme. Ale. To už jsme tu měli? Ne, jo. Ano. Jo, jo. To byl... Ano. A? Mňouska ráda. Ale pěkně. Mňouska ráda. Víš, ne? Čiž je to po třetí. A tak Speedops taky fajn drop. Já si myslím, jo. Že Deimosovi to jako celkem padá. No to teda. Jen tak dál. Nezastavuj. A ještě tu má dost. No. Musím se tady hroutí ten zvuk. Ale teda za mě asi teda nejhezčí karta ten Miraidon a možná potom ten Slowpoke. Ten jak tam na něho koukají z toho... Šapet. Aha, zase jsem zapomněl. Jo. Tady to tok. Grimer. Já potřebuju toho Gyaradosa vytáhnout. No, nebo toho to se krátí. To potřebu strašně vidět. Včera jsem otvíral nějaké boostery z ETBčka a měl jsem tam zajímavé erory. No jak spíše. Tak povídej, jaký? Taky máme tady jako co sbíráme, tak jako už je nazbíraných nějakých pár erorů. Erory, jo. Jo, že měl nějaké erory, no. To mě zajímá. To říkej dál a víc. Počkej, vytáhl jsem, já nevím teď. Nerubušku. Jo, je tam. Sprigatio. Mabustiv. Oinkolog, ne. Spiritual. Trident, Zangus a Research. OK. Ježišmarjá. Jaký errory, jakože rožky do špičky, nebo nějaký větší errory. Já jsem viděl na skupině, že jako lidi celkem jedou a potřeba jako těch jako errory, když je to jenom do špičky. Že tam prostě kartě, která měla jako třeba ani ne půl euro hodnotu, jako tam v aukci dávali třeba už 6 eur, tak? Ano. Mhm. To máme dvě, myslím, tak error. To máme 4, myslím. A tam máme jeden error. To není error, to je... To je tak naschvál. To je brutalitka.
Spíše zvláštní nastavení karet, ale do pondělí o tom nemůžu mluvit. A sakra, tajemství. Nastavení karet. Aha, že to mělo jako přehazovaný bez tak. Je takhle, je takhle. A nebo... Ne, to bude jenom špatné nastavení. Jedeme 80 minut, dámy a přátelé. Najeste se, napijte se, protože ještě nás stále čeká spousta balíčků. Jinak jestli jste tady někdo, kdo nevíte, co se teď jako děje, krom toho, že otvíráme balíčky, tak ty balíčky neotvíráme pro sebe, otvíráme to pro sběratele z Pokéhol tržiště. Teď otvíráme zrovna třeba pro Deimose. Jo, to vypadá dobře, to je BDS ten oheň. Tak teď otvíráme zrovna třeba pro Deimose 31 balíčků, které si koupil, my mu je otevřeme a potom mu je pošleme. A tohle děláme celkem často, takže na Pokéhol se můžete podívat, jestli se vám tam teď něco líbí a můžete se zúčastnit. A stejně tak máme i group breaky, což je taková forma předplatného, protože přece jen jsme tržiště, kde se prodává a nakupuje, takže máte jako formu předplatného, které vám dává různé výhody jako prodejcovi, tak nakupujícímu. A ten asi největší výhoda, nebo nejzábavnější výhoda minimálně, je právě ten group break, kdy máte garantovaný balíček každý měsíc, tento měsíc to bude v dubnu, na konci dubna se to bude dít, takže se ještě můžete zúčastnit, tak budeme... OK, vidíš, zase prostě písek, takový jako duny a... A? Nic, a? Indeedy. Takže má každý garantovaný tento měsíc balíček Scarlet and Violet a hlavní cena, pokud i vy jste se tady nenabožili, pro které otvíráme, tak je ještě potom Booster Box jako celý. To vyhraje jeden z těch všech zúčastněných, budeme losovat na tom streamu, stejně jako teď na streamu otvíráme, tak potom ještě na konci budeme losovat. A takhle vezmeme Booster Box a přiřadíme to k jedné z těch předplatitelů, kteří zkrátka vyhráli, nebo respektive jeden, který vyhrál. Takže tak, takže takové tam, zajímavé věci. Máme tam takovou novinku, co se bude dít. Jakou novinku? Tady tuto novinku. Jo, tuhle novinku. Pokud si pamatujete minulý stream, tak Šreček, nějak se nám to nezdá, že jako Šreček snad vyhrál třikrát za celou tu dobu, co Pokéhol existuje, což je nějakých 20 group breaků, tak vyhrál třikrát, což je jako celkem dost, takže jako... Takže budeme vždycky házet, kolikrát se bude točit. Jo, aby to bylo absolutně fair a absolutně transparentní. A bez tak Coraidon EX. Jasně, že nepadnul, nice. A stejně padne on potom, ne asi. Takže tak, aby jsme si to potvrdili, protože ať to potom nevypadá nějak prozvláštně, no. A jako vyhrál a hrajeme každý měsíc to zajímavé ceny, jakože byly tady fosil balíčky, byly tady jungle balíčky, tyjo, hlavní ceny. Vánoční jsou UPCčko. Jo, Celebration. Celebration. Charizarda ve Maxovýho Shiny jsme tady měli jako snad druhou cenu tehda, protože vánoční bývají ještě vždycky nadupaný. Takže kdyby vás to nezajímalo teď tyto měsíce, tak o Vánocích je to většinou hodně zajímavé. Jinka by ta ještě se jmenuje Rgošku tam nechal. Tak. Rozdělení balíček. Rozdělení balíček. Ale byl jsem z toho celku vykolejený, ale nic špatného. Jakože ti to nechci kazit, ale tak já věřím, že stejně tady málo... Nebo takhle, jakože ti padl hit někde jinde. Můžeš jenom mrknout, jestli je to pravda, ostatní už zapomenou, na co mrkáš. No ale už se blížíme ke konci druhého boosterboxu. Co? To určitě. Tak určitě tím pádem dokonce. Ale teda časově se blížíme... Já to tady restartnu. 83 minut. No tak prostě zkrátka budeme mít dvouhodinový stream, musíte si taky zvyknout. No. Někdy se to stane tak. Počkej, jdeme na to. Tak, nádhera. Ale dejme si, já si myslím, že zatím to máš jako víc než fajn. Hodně našlapaný. Jo, jakože na to, že v podstatě si skoupil booster box skoro, tak to vychází. Smoliv, Biglet, Fluffy, Youngster, Blissey. Hele, zatím musím končit, ale ještě se připojím. Zatím ahoj. Čau. Spidos, EX. Ty
Tak jsi mi to zdal. Ještě vlevo. Co ještě vlevo, TJ? Co vlevo? Já nevím. Já jsem už zapomněl, co, o čem jsem mluvil, a teď to. Jenom TJ, prosím, omlouvám se za moji paměť. Je s tím válečka. Že se to mělo vzít ještě vlevo. No, že se to mělo vzít ještě vlevo s tím válečkem. Tam to stejně nejde vidět, tam jsme no, my, tak, takže... Takže... Kde? Mě neříkej. Tady. Počkej, to vezmu prstem. Nám dlhý stream nevadí, píše Matis, tak to jsme rádi, že vás to baví. Že aspoň koukneme všichni, ten tropius byl pěkný, že aspoň koukneme, co všechno takhle může spadnout. Trabu. A ze 108 balíčků už si člověk jako dokáže trošku aj představit, jako, jak moc to padá, či nepadá. No. Vlastně nedokáže, nedokáže. Protože to, co my jsme otevřeli na jednom box breaku s Crown Zenith 100 balíčkama, to bylo něco. To bylo, to bylo, to bylo. Ale jo, tak to už se snad jako blížíme ke konci, respektive máme před sebou ještě tak třeba 30 balíčků, si myslím, možná trochu míň. Takže přece jen to společně zvládneme. Ani hlápe. Vypadá to takový vtipně, jo. Trošku ano. Jakože takový hodně vtipný Pokémon, kterého se snaží udělat drsnýho. Primeape. No. To je zvláštní. Jako těším se na další sety, co budou, a ty kraje se mi líbí a tak dále. Tak ona vždycky se mi chodí na ty japonský, no tam ti většinu prostě napovíl. Jo, to je pravda. To je pravda. Se chystá. Co nás čeká Anemone? Tak na to nakouknu rovnou. Myslíte, už tam bude nějaký nový set? Jsou. Nekecej, tak ukáž, jaká je tam ta shiny. Tož mají Snow Hazard bude, Clay Burst a potom bude Pokémon 151. Oh, to zní dobře. A set featuring the first 151 Pokémon in Pokédex order. OK. No a to je zrovna taková věc, která nás určitě mine a nechají to jenom japonský. Co myslíš? Už byly takovéhle nějaké speciální, které jako neudělali u nás úplně. A tam ještě nejsou ani moc, jako nejdou vidět, jaký budou karty nebo tak. Ani u toho. No ale to vlastně vychází za 4 dny, ten Snow Hazard a to Clay Burst, nebo jak to tam bylo. Je tam není všechno. Shinyho tu nevidím. Vidím tu nějaký pokeš a zase hrozně písečné. Mají rádi z nějakého důvodu teď písek. Písek a zrovna dokonce to Snow Hazard. To bych dal do toho druhého, které se jmenuje Clay Burst. A tady bude určitě něco sněžného zase na schvál. Okay. Ty. Raichu tam bude. Počkej, Raichu co? Jako shiny? Ne, shiny ne. Shiny tady nejde. Nebo není ještě ukázaný. Tak. Nedával jsem pozor, padlo něco zajímavého. Nic. Vůbec nic, to je dlouho nic. On si to už vypráskal na začátku, Deimos. 3-4 volíčky, nic, ať. Longus, Thunder, Penny, Judge, Gobot a Toxicroak EX. Ok, to. Super. Další EXko. To zajímá mě, proč se vrátili vlastně. Jakože zpátky k EXům. Protože byli populární tehda a báli se, že Včka, jako jak byly nový, tak asi úplně ne, juchu a tak. Ty třeba to má něco se hru společné. Mhm. No, takže se chtěli třeba vrátit jako k herním mechanikám, který, protože ty byly prý populární, co se X jako a takhle týče. Ale bohužel opět Switch. Nevím. Karma Roach a Dondozo. Velrybka. Tak jedeme si, blížíme se k konci těch balíčků, tak ještě doufám, tam na nás něco vyskočí. Tak.
Jo, 108 to je náš rekord, takže příště, příště 208. To už bude nějaká ta pauza. No, jako ta myšlenka prostě je, když budou... Gyarados EX korunu. Super. Byla tak skleněně úplně, že? Super karta. Má texturku. Jako Včka neměli texturku. Aha. Že jo. Super. Tak to je možná ta vyšší kvalita, to odůvodnění vyšší ceny. Zapomněl jsem, co jsem chtěl ze sebe vydolovat. Takže dva balíčky dejme si. Dáme tam Miriam. To vypadá, že se možná ani nedostaneme, že? To je šajn. Jako blížíme se ke konci a nepadla ještě, takže jsem zvědavý. To potřebuji vidět naživo. Rovnou odkoupit. Flipple. Toad's cool. A to je to, o čem mluvil o těch fejkových pokémonech, ale o. To je ten tak cool, jak svině. Ale o, fakt a pěkný pozadí. Ty brďo. Je to hodně pěkný. To barvičky. No. Moc pěkná. Tuším, že tato mechanika se používá od roku 2003. Ty brďo, no, tak to, je, to chápu, že se k tomu chtěli vrátit, když to má takhle velký kořeny. To je dost. No já teď jenom přemýšlím, jestli mám to potěšit svého pokémoního ducha a koupit si nějaký balíčky a zaotvírat ze Crown Zenith, anebo potěšit svého Counter-Strike ducha a zaotvírat si bedny v CS-ku. Když řekneš bedny v CS-ku, tak to zní jako mega větší gamblerství. Než když řekneš balíčky v Pokémonu. Tak jo, to byl poslední balíček v prodejmosu. Tak Deimose, já si myslím, že dobrý. Deimose už musí pustit někoho jiného. Musíš pustit někoho jiného na řadu, no. Ale já si myslím, že v pohodě. Do krabičky a hodíme si rekápko. No a ještě tady máme, ještě neodcházejte, ještě je tady stále nějakých si myslím 20 balíčků. Já jenom nakouknu, kolik ještě lidí vlastně máme. Ještě budeme otvírat pro TJ, že jo, TJ? Jo, ty jsi spočkal. Potom Dune 18 a ještě Licarch 3. Takže 23 balíčků ještě. Dívej, tak Žerka. Terka mi píše ne a ne. I na balíčky, i na bedny. Tak už koup 50 beden a objednej 50 balíčků. To je asi náš top hit. Který? No, ty se povedly. Jo, ty jsou super. To je pěkný. Nest ball, cool, taky. Dobrá. Ne a ne. To vydržela nás poslouchat takhle dlouho. Tak. To se nazvá na pozadíčku. Hraje solitér. Licarch, tři kousky. Takže Licarch, tři kousky, tak třeba budeš mít podobný štěstí jako Deimos. Ten měl teda větší šance, no. Teda respektive víc dropů. Deimos spíše hezký, jsem spokojený. Tak tím pádem jsme spokojení. Moc pěkně, to hitů hodně. Ja, tak to jsme rádi, že jsi rád, protože jako superový hity padali ti, no. To je fajn. Jako na to, že jsi měl vlastně opět balíčku méně než Booster Box, tak si myslím, že jako tak jako mírně nadprůměrnější Booster Box to byl. Takže gratulace. Terka píše, jo, jsem věrný fanoušek, to je pěkný. Kaktus, Hovlucha, ale zase, to se mi hrozně líbí. Fakt a hrozně pěkný. Tady ten tok. Tak jenom trčič. No. Kolik hodin vůbec? Půl desáté, no. To jsou ty naše pozdnější začátky, no, až 8. Takže tady u těchto dalších streamů budeme trpět, no. A tak když budeme vědět dopředu někdy, že je takhle další stream, což bude s novým setem logicky, tak můžeme potenciálně začínat i třeba v 7, že jo? Když to nějak zvládneme. A Klavf. Klavf. Ne, jak to mám číst? Kde jsi to četl? Klo... Klof,
Clove možná, jakože o to, jako myslím, jako víš co, jako anglický název, tak asi jako clove je jako jak klo, že jo, což je klepe to, takže klo a klo nakonec si říct, takže klo. Tak. Ale clove zní taky dobře. No. Čeština nám to nedovoluje říct to smooth. To mi říká, teď padá hodně, a musím fakt uznat, že je to pěkný art. Kalario, chestplate. Mm-hmm. Je to zvláštní pocit, že jak jsou tam prostě ty stříbrné rámečky. Honestone, no, takže tady máme jenom Sandalera. Tak tady máš, dostal jsem, a to je zrovna jeden z těch hezčích hartů, bych řekl, takže jako kouká je roztomilej, takže snad to splňuje tvé požadavky. Dobře, takže teď vlastně zbývají dva lidi, takže buď TJ půjde až úplně nakonec, anebo půjde Dunko úplně nakonec. Takže jestli jste tu oba dva, tak hodně štěstí, jestli ne, tak ahoj v záznamu a snad vám padlo něco dobrý. Nedívám se ani a je to TJ dvakrát. Jaký TJ, je to tady a jsi tu, tak let's go. Jsi tu. Taková mini ochutnávka, otvíral si, já nevím, jestli jsi to už tady psal, jestli jsi otvíral. Ty jsi říkal, že nebudeš chtět sbírat, jsi zotvíral zkrátka už něco ze Scarlet and Violet. Nebo jestli jenom si zdal takovou ochutnávku pro štěstí. A i Dunko tady je, čau, tak hodně štěstí obou dvou. Tak prva dáme ty, že, a pak jdeš na řadu ty na holení. Ještě ne, takže to je tvoje premiéra. Jo, Vatrel. Ten můj je radost. Primate? No, Primate. A Bennett, EX. Super, tak Bennett. aspoň takhle. No, tak jako vypadá to, ale že jsme to jako když na to jde jako společně solidně zvládli, jako že už budeme za chvíli finišovat. Takže jsme moc rádi, že jste se všichni koukali. Vím, že tohle se říká na konci, ale normálně býváme už, když bychom měli dva streamy u konce. Kaktus, Masagoza, Toxel. Nice. Okej, tak si myslím, že je dobrý, že jsi spočkal. Ten je mega pěkný. Nemám rád full art, ale ten je fakt hrubej. Skoro shiny. Ty brďo. Okej, tak jako to je celkem lucky. Nice, gratulace TJ. To by dlouho nic nepadlo, tak jsem rád, že teď takhle. A wow, to je pěkná karta, fakt. Na to, že je full art. Ty za mě nejsou už tak pěkný, tak to je solidní. Tak to si myslím, že jsi hodně spokojený s novou balíčkou. No. Já myslím, že super. Yes, ještě jednu gratulace, TJ, nice. Tak Dune a doufáme teda, že ti nevyfouknul všechno dobrý. No teď jako pořád chybí shiny karta, takže čekáme na něj. No jo, ale že by padly teď tři z každého booster boxu jedna. Či jedna. Já si myslím, že Dun chce i dvě. Takže toto věnou si takto přesunu. Jo, už se to blíží. TJ píše díky moc. Fakt, že ti nevadí, že ti říkám TJ. Ale už jsem tak zvyklý. My děkujem, že se zúčastnil a gratulace. Vyšlo to. No a teď je to prdeli. Protože teď budeš muset udělat Masterset, když jsi tak pěkně začal. Tak. No, takže máš polovinu booster boxu, tak schválně, jestli to bude jako poloviční drop booster boxu. Houndoom. No, začínáme zimno. Třetí fáze. Tyjo, takovýhle štěstí bych chtěl mít do těch 200 balíčků, kdyby to tak padalo. Pohodně. Jako si myslím, že ten Miraidon, že to bylo, to není ten druhý Miraidon, nám padl. Tak si myslím, že tady tento full art, to víš, že to bude třeba top 10 karta, jako aj top 15 nebo něco takového. Možná jo. Počkej. Jo. Ježka píše, někdo má na 2 X 10 boosterů, někomu stačí jen 2 boostery. Jako klevky. Život je náhoda, no. Bývá to tak, bohužel. Však to je takový to, jak prostě
jdeš jako otevřít, dojde ti novej set nějaký třeba, jo, teď si všechno otevřeš, řekneš si sakra. No, mohlo to být lepší, takový jako mírný podprůměr, pak dojdeš třeba někam na skupinu nebo někam na fórum a mrkneš se tam člověk. Hele, teď jsem začal otvírat Pokémony a otevřel jsem jeden balíček. Nevíte, jestli je to cená karta? Giratina. A Giratina. To si řekneš, jo, tady je co. A to je potom, jak už to prostě lidi lůznou, jak to neudržují a začnou mu tam nadávat. Prostě jako úplně, co ty pekne neví vůbec. A dostane tam solidní video od těch lidí. To mě připomíná, jak jsem díval se na to video, jak jsem ti posílal to s tím nožem. Jak člověk otvíral po první bedu, až se nehrál ani CS-ko. A padl mu nůž, což je prostě, že jo, prostě v stovkových relacích prostě i ten, který vám padne. Jako 100 eurových relacích. A prostě ten druhý ho tam úplně zmydlil, že to hraje už několik roků, že mu nikdy nic nepadlo. A týpek měl hned z prvního balíčku top hit. Balíčku. A udělal jsem mu toto, takže to můžu. Tak jo. Takže Dana, bude. Uvidíme, jak dopadneš na finále. Last Pack Magic možná bude. Nebo Last Pack Sběratel Magic. Fuj, kouko. A tady ten lasáč. No, 100 minut máme. Takže všichni, kteří tady jste od začátku, tak cením. To nebudu obalovat příště. Spíš by mě zajímalo, jakože ti lidi, kteří pak dělají ty streamy, kdy otvírají prostě stovky balíčků, jak dlouho by otevřeli třeba 100 balíčků. Ale i Petr mně přijde, že on otvírá celkem dost rychle. Tak jo, oni ti prdějí na nějaký cartridge, tady ty to prostě najdu na poslední dvě karty. Poctivost. Potom ho neobalují. No, to je pravda, no. A tak, nemohna. Revolver Room. Ježko píše, to sedí, já měl například jediný booster Darkness a otevřel jsem tam VMAX Zarda. No, tak to je přesně ono. No. Já jsem taky takhle kámošovi říkal, nechci říct doporučoval, protože, ale spíš jako hele, sbíráme pokeše, zkusit taky někde něco otevřít, tak si koupil booster box a taky tehda přesně právě Darkness Ablaze. Booster box. Ne, booster box, právě on booster box, ale i tak, že jo, jako, aby ti z booster boxu padl prostě jako Charizard, tak furt je to, prostě mu zkrátka padla ta nejlepší karta a takhle podle mě hodně lidí začne sbírat, protože mají na začátku štěstí a naivně si myslí, že to potom bude padat furt. Ty vole, zatím nic? Jo, a my jsme tu potom, to jsme tu my, aby jsme ukázali, že ty dropy nejsou až tak šťastný, ale někdy můžou být. No ale jinak teda hodně zpátky Ješko, jako do minulosti, když jsi to otvíral, tak gratulace k tomu Charizardovi. Dunko, nepíš, nevadí, ještě to nevzdávej, ještě máš spoustu balíčků. Ale teda zatím nic, že? Zatím nic, no. A už teda hodně balíčků otevřel. Vlastně jo, píše, to přijde, co to přijde, to je toto? Musíme fandit. Bactrio. OK, tak to už chápu, o čem mluvil. Já jsem totiž vůbec jako nevěděl, koho přesně myslíš, nebo jak to vypadá, ale když to vidím teď takhle, tak Dacterio z toho trošku srší, no. Ale tak to je vodní, že jo, to je úplně něco jiný. No, oink. Ježiš, to je hrozné. To je hrozný Pokémon. Oink. Je. To ani nevím, jestli... Ne, samozřejmě gratulace, ale teda... To vypadá vtipně. Jexko se počítá. Přesně tak. Počkejte, to má texturku nebo nemá texturku? Ten to nemá zas. On to má hvězdičky. Kde? Sleduj, a jo, ano. Přes celý. No, tak to je nějaký secret rare prase. Tomáš, že Danko píše ty smajlíky u toho, ty usměvavý takový ironie. Ale jest, to padne. Počkej, co dělám? To pryč. Teď brňo, mohla by mu teď padnout nakonec ta Miriam, ta že? Shiny. A ještě k tomu, obojí by mohlo, to by bylo super. Takhle dlouho čekal a jestli mu nepadne nic dobrýho, tak budu smutný. A, olivový strom, je tam. Kazíš to.
Musíš to mít radost z maličkosti. A teď má ještě snad 10 balíčků, ne Lilic. To se dostat to na sebe. Potřeba nech, tu si nechat vírus na tvou žiletku. Tak jo, fuje koko. Fuje koko, drauzi, Miriam. Miriam už padla hodně krát. Jo. Quaxel, nebo co, Magnemite a Cicilizar. Rozbalný balíček, to je si bude potřeba. Ještě ruský Charizard, Cicilizar. Co? Takže zatím bída. Rodona. Ale tak snad to rozbijem, no. Snad to rozbijem. Ten DJ je DJ. Ten TJ, jak už se tam jenom tak jako usmívá, jako že to vyšlo a teď tady Danko nervózní. Santa Conda, Float Cell. To jsem říkal na začátku, jak jsme ho začali otvírat. Corridon, ok, super. Jak jsme ho začali otvírat, tak říkám, no skválně, jestli to bude mít teda jako poloviční booster, když je to přesně 18 balíčku, hodno, jako dropem. Ještě neříkujeme nic, že jo. Ještě jsme neskočili. Pořád. Šance tam stále je, to je pravda. Jsme až zbytečně moc pesimističní. Minimálně máš spoustu nových karet, které můžeš potom to pozbírat, zbytek můžeš pozbírat všechny. A nebo je střelit na pokého. Ty jsi otvíral už nějaké, nebo toto je taky tvůj první zážitek? Fanaka, Marip. Marip, nice. A... Ale no Sivič. tak. Už jsi otvíral Scarlet and Violet, nebo toto je tvoje premiéra? Protože jestli bys vůbec potom ještě chtěl to otvírat někde. Je jeden Elite, a co? Jako, asi zatím bohužel nemůžu říct, že toto asi nebylo lepší a padlo ti tam aspoň tam něco dobrýho. Riolu, Magneton, skoro nějaký Torkoal, Rilum, Magikarp, Perverse Holo. Ok, nice. Doliv, aha, jo. Tak je to. Jo. Potom rostlina. Tam Olivy a pak je to Strom. Taky nic moc. Houndstone. Hmm. Jako celkově na to slýchám, že to až tak nepadá, no? Že jako lidi nejsou úplně spokojení. Otázka, jestli to furt není nějaký damage od toho, co se dělo prostě jako před tím, což byl Crown Zenith, že jo? A tam to zkrátka padalo, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ještě. Ještě stále začubujou. Ty bojou. Uděláš 12 balíčků jako jedno X-ko. To je úlet, že? Jedno prase s hvězdičkama. To je jako zatím úlet, no. A ještě zrovna takovýhle otrolený prase prostě. To je... No, mohli bychom to nějak vyrvat, byl bych rád za Dona. Pohodě aspoň to shiny. Potřebuji to vidět, Silikobra. Chce to šťastné. Chansey. Chce by to šťastné a... finále. Motor. Motor. Motor ti třeba ještě chybí, tak třeba to. 12. Val. Hej. Hou. A jdeme teda jako do čistého finishe, no. 108 balíčků se dneska otvíralo. Zajímavý, líbí se mi ty okraje. Hitovat to mohlo teda víc, to vůbec by mi to nevadilo. Uvidíme co dál, no. Třeba se povede víc na group breaku, no. Tak pojď. Hypno. Okay. Skido. A Magnezone. Ok, jsme na dvou exkech. Ok, aspoň něco. Tak, má taky nějaký hvězdičky nebo něco? Ano. Má taky, no. Pěkný. Tyhle, kolik se tam toho děje, že? Takovýhle čáry se lesknou přes to ještě hvězdičky, to je na epilepťák. Takže 4 balíčky. Co bych ti přál? Já bych ti přál tu Miriam. Nebo Miraidona.
to, jak tam na něho koukají z toho mrakodrapu. Moc pěkný. Tak jo, tak jo, tak jo. Co je tohle? Co je tohle? Cher, Stony Urner, Penny, Bisharp, Mesagoza a... Motor. Motor. Tak to je spoustu motorů. Tyjo, to není možný, ne? Motor nepotěší. Ale jako celkově tohle fakt není možný, jako ten poměr. Jako když si tohle vezneš, jestli už to nic nepadne, což nechcem, tak jako to byly tři špatný booster boxy jako dohromady. To jo, to určitě no. Ale jako celkově si myslím, no. Vlastně ani nemůže být šťastný z těch hol, protože ty už prostě padají teď furt, takže předtím aspoň jako třeba pár hol teď. Jako furt jsou to hola, furt se to třpití, když to sbíráš, tak je to super, ale... Tak já jsem byl akorát tak naštvaný, když mě padlo holo prostě. Tam já taky trochu, tam... no. To je pravda. Pojď! Se vyper. Pojď! Uhoř. Do ryby. Jajajajajaj, toto bude možná smutné finále. A doufám, že ne. Dva balíčky. Šitá. Co bys chtěl, aby ti padlo? Třeba... To přinese to štěstí, které potřebujeme. Takže předposlední balíček. Magic Carp, Magnemite, Tarantula, nedýchám, Quaxwell, Cizlizar, Growlite. Ten je pěkný, je rostomilý. Ne. Dedené. Slowbro. OK, tak teď už je to poslední balíček. I tak to je OK, nové karty. To jsou rád, že to bereš aspoň takto, protože já se tady úplně trápím tím, jak mě mrzí, jako že ti nepadly aspoň jako nějaký pořádný hit. Mohlo by teď fakt něco padnout. Ty, ale fakt nepadl. Ani jeden. Ne, to je hnus. A jaký je na to pull rate? Asi se to padá víc? Hej, na to Gyarados je dost právě. Jakože padá často? Jak ne, právě že ne, jakože. Jo, takhle. Já nevím, jestli jsem vzal energii. To je jedno, to když tak zavodíš. Tak pojď. Tak jo, finále, poslední karta. Generátor. Vaktrion. Vaktrion. Kaktur. A teď? Ty prdě. Scatterbug. A... Wow! Let's go, poslední karta, let's go, Danko, mazec, máš to tam, aspoň že tak. Yes! Yes! Prodáš mi ho? Jo, no, prodej mu ho, nebudeš mít žádnou pěknou. Ty brďo mazec, aspoň že tak, to je jako prostě takový cena útěchy, moc pěkný. Jo, tak teď jsem se utvrdil, že to potřebuju tady tyto karty. Luxus. To jsi to nevíví, tak penáhle. O, ty brďo, to se hodně krásně to. Že no, na té obrazovce vždycky nejde vidět každý detail. Tak to jsou rád, tak aspoň neprodá. Já bych taky neprodával, hrozně pěkná karta. Tak aspoň, že tak, yes. Píše, že je boží, tak to jsou rád, že se mu taky líbí. A jako co to zní, tak asi jako i fakt jako malej jako pull rate, co říká Libor, jako že nepadají. Tak Gyarados má špatný jako pull rate. Jako vysoký a to vypadá jako, dobře. Tam nebyl, já jsem viděl takový ten obrázek, víš, jak tam máš ty cool ratey, jako všecko takový slabší, jako nic nešlo, myslím, na 360 nebo 380 balíčku. Ale ten Gyarados byl taky na 300, myslím, balíčku, jednak u 300. Arkany tam ani nebyl, takže ten má asi tak záleží asi, z jakého to bylo jako sortimentu karet, že ono taky nemusí tolik znamenat. Ale hodně pěkná karta, jako celkově prostě vlastně to full art. Který má v pozadí prostě jenom takovou leskle bílou, ale vypadá úplně božsky. To bude tak nádherně vypadat v tom albu, když budu tady tyto karty vedle sebe. Jo, to, I can tell, no. Takže gratulace, Danko. Takže jsme rádi, že jste tady s náma vydrželi. TJ a Danko museli, protože byli na konci, ale i tak děkujem, že jste se koukali. A pokud se něco nevyprodá, což je dost možný, že se prodá právě TJ ten Celebration, protože ho nejspíš asi zítra, dneska asi nebudu nic slibovat, tak ho rozpůlíme, což je moc dobrý nápad, za to děkujem. Potěšíš ten nejen sebe, takže hodně super.
A potom, kdyby náhodou zázrakem nějakým ne, tak se určitě uvidíme na dubnovém Groupbreaku, kde připomenu, můžete znovu zkusit štěstí ohledně právě Scarlet and Violet, kdy každý bude mít jeden balíček a jeden právě vyhraje ten celý booster box, jeden hlavní výherce. Takže my děkujeme, že jste koukali a uvidíme se asi příště. Bylo to dlouhý, takže se mějte pěkně. Čaute. A děkujem. Čaute. Čau. Tak. Vítá to tady poklidně.